se mají doxa, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude origami stojánek na tušky. Vypadá teda takhle, je barevnej a tahle origami skládačka je hodně jednoduchá, takže už to nebudu okecávat a vrhneme se zrovna na to. Jako první budeme potřebovat barevné papíry, nůžky, pravítko, tušku. Na tomhle papíru už to mám ukázané. Tady si naměříme 15 cm a tady taky spojíme a tady taky 15 cm a spojíme. A teď to už jen vystřihnu a udělám to na všech barevných papírách. Tak, mám to vystřižené, zatím je jeden a chtěla jsem ještě říct, abyste tady tuhle část papíru nevyhazovali. Za prvé je to škoda a navíc budete ještě potřebovat na tu barevnou část, na ten čtvereček uprostřed. A budeme skládat. Po první to přepůlíme na půl. Teď ještě jednu, aby se nám tam utvořil takový kříž. A teď, jak je tady ta čára nebo linie, tak ten kraj přehneme doprostřed. I druhou stranu, co nejpřesněji. A teď to tež uděláme na druhé straně. Teď se nám tady utvořily takové čtverce. A tady tyhle rožky, vlastně úplně všechny čtyři, přehnem takhle. Vlastně z toho čtverce uděláme takový trojúhelníček. A máme. A teď už ten přehnem. I druhou stranu, zase do středu, na tu prostřední linii. Pokuste se co nejpřesněji. A máme tohle. A teď už to jen takhle otočíme. Máme tady tohle a přehneme to. Teď tady zase máme tu prostřední linii a zase to přehneme doprostřed. Tak a teď si vybereme nějaký ten barevný papír. Já si vezmu třeba zelený, protože se ke žluté hodí. A ustříhneme tady tenhle kousek. Můžeme si to klidně i naměřit, ale asi nějak takhle si to ustřihneme a tady tyhle ty špičky zastrčíme dovnitř a udělá se nám takový trojúhelník. Tak a máme jednu část ze šesti. Vás udělat těch zbylých pět trojúhelníků a zalepit a je to. Samozřejmě si můžete udělat i dno. My kill is not...